Čaute lidi, tady je Michal, vítám vás u nové hry, kterou bych chtěl natáčet. Ta hra se jmenuje Attack on Pearl Harbor. Je to teda zatím, jestli to tady je nahoře vidět, já nevím, demo verze, protože plná verze stojí asi $20, čili zatím jsem se rozhodl, že to vyzkouším a budu hrát demo verzi. No. Já už jsem tuhle hru dřív hrál, takže nech tak tuším, jak to vypadá, ale už si to taky moc nepamatuju, tak asi jdeme na to. Já jsem si ho zkoušel potom ještě včera. To nic. A teďka... Já mám asi novou. A... Američany nebo Japonce? Zkusme nejdřív Američany. Difficulty normal. A jak se pojmenujeme? Já ještě nechal normálně, ne? Goro 488. Oka. Hop. Tak jo, zvětšila kamera. Schodím ti, jak to probíhá, ale tyhle. K? Pearl Harbor, tak jdeme na něj. Nějaký komik to ještě moc nedává smysl. No. Ano, to měl zkusit. Tyhle zase 100 FPS, to je nádhera prostě. Pěkný. Tak jo. Snad to nějak dobře dopadne. Jak tady v té hře už se dá vyskakovat na padáku. Tady jak vidíte, vyskočit. A zatím ne. Už přivítali Japončíci. Křup nahoru. Hej, jak už jde po mně, ne? Pojď, to myslím, že se nám jako prvního. Ty jsi mě tady vytroloval. Dobrý. Hezky, ten čel na poprvý. Sakra, tady už začíná nějak... ...přebývat. Vidíte, se střelej. Ok. Sakra. OK. Čau Richardu, ale další přijde. Ale wow, není to IG D3. Tohle je, ne? Ukažte. Jo, no, fakt jo. Val? OK. Val už není. Tohle jde taky po mně. Už nehyne. Co tady ještě letělo, tady něco přijde. Ale wow, ale už není označený. To je jedno, schodil to? Dobrý, já schodil bombu, hezky. A tady to začíná nějak. K. Dobrý. Tady ten už je poškozený. Tady to doděláme. Ten tady nějak divně lítá. Co tady je? Val? Jo, tady dobře zrušil. A tady něco letí, to se mi nelíbí. Pojď zero. Zero? Už není. A je to druhý. Pojď. K a poslední. Ne, ještě poslední, ještě jedno, ale tady to je někde. Kde? Ten už šel k zemi hezky. Pojď, toč. Ano, ne, no, spadni, pojď. Bum. Go. Výborně, a tenhle ten bude k zemi. Hop, dobrý, další se střel. Tak ten je nějaký dobrý, nějak dobře kličkuje. Už nekličkuje. Co tady letí? Ještě jeden.
Válka. A trefil se svině. Juu, co děláš? Co děláte, hoši? Chcete mě sundat? Tak má se být dál snahy, ne? Jsme tady jako pár se střelili těch. Šel dolů? Že tady někdo byl. Někde. Jsem ho viděl. Vím, že tady byl. Nikdo neotravuje, že tady nejsi. Jo, tak šlo dobře. Čubrou, aby? A vidím to asi tak, že dneska dáme Američany a torpédový. To byl Kate, ne? No, doufám, že ne, že ty skoro nejdou se střelit. To je vypadá fakt na Kate. No, fakt jo? B5N? Jo. Skoro vůbec nejdu trefit těma raketama. A tady to ale za chvilku půjde ke dnu asi, bohužel. A ty tam nepošleš. Ne, to je Arizona? Tohle je Arizona? Teď ta stála někde na kraji, ne? Juj. Arizona myslím stála někde u kraje, ne? Ne uprostřed. To nemají moc přesný. Hezky, zvládli jsme to, asi teďka zkusíme ten výskok. Jo, jsou úspěšná, že to můžeme zkusit. To je zajímavý. Jo, úspěšná mise. Hezky, 35 sestřelů jsme získali. Dobře, já. Zkusíme další. Takže nějak rychle. Zkusíme další. Bake Island. OK. Zkusíme tady to. OK. Dobrý. Startujeme, nic tady zatím kolem mě není. Máme hledat japonský lodě, OK. Máme nějaký lodě, co? Já jsem nic konc. A ah, pojď. Jeden. Tref se, dobrý, dva. To je nějaký torpé, nebo co mu křížník, já nevím. A pálí po mně, to je nevím. Já je stíhačky, ne. Co je ty torpédoborce, nebo co já tomu budu říkat torpédoborec. Prostě to tady po mně střílí ještě ze země, no spíš z moře. Pojď, tref se. Sky.
OK, tak jeden se potápí, tak teďka tohohle druhýho. Zadní střelec, co si trefuje, to je to, je to červená. Jo, hezky. Dobře střelec, dostal ho. Jo. Juj, jsem sledoval lodě a zapomněl jsem sledovat zero. Pojď, trv se. Hezky. Tak, myslím, že už jenom jedno a spadne. Potopí se, nespadne. Myslím, to dělá trošku realisticky, čili na jednu hezky. Ale tady to musel zastavit kvůli tomu. Já trošku realisticky, čili teďka se jmenujeme tady tu první, to už je poškozená. Pál. Hezky. Hezky, čili ta první se potápí. Kudo se střel? Šup. Přesně tak. Kašma to nebudu riskovat. Ale on spadnu. Hezky. Dostal jsem ho. Dobře, střelec. V zádě, těsně jsem to trefil, ale trefil. Šup, přestřel, hezky. Dobře, další se potápí. Kurva, ten tohle taky jo. Zasah? Jo, když to má minulo, ale zasah. A ten Avenger ten je dobrý. Opratnej. Dokáže se ubránit. Nebo mám jenom dobrýho střelce. Hezky, potápí se. A teďka letadlo. Čkuj, kličkuj, kličkuj. Musím stoupat. Ka. Tak jo. Kurva, to jaký fungoval? A jeden se střel už tady odsaď mám. Nechci, aby se mi dostali do hoca, že vždycky točím proti ním, jo.
Okay, tak jednoho jsem dalšího poslal k zemi, už jen těšil za nanady. Pojď. On si prohledy Japonce být těžká ztráta, že vás se střelí bombarder, co? Dobrý, máme to. Zvládli jsme to, jo. Proč bouchnu, když byl ještě ve vodě. Jo. Sky, 8 minut jsme to hráli. 606 nábojů a 23 torped. A všechny se trefily. 6 letadel zničeno. 6 lodí. OK. Tak to už asi konec, no. Tak to, ta demo verze to fakt není moc velký, no. Okej, lidi, tak já to pro dnešek ukončím, doufám, že se vám video líbilo a zase někdy, ahoj.